Masopustní hodokvas v tradičním staročeském stylu, tradiční venkovská zabíjačka, obchůzky masopustních maškar a taneční rej, ukázky rukodělných výtvarných technik, poctivý domácí piletický chléb, koblížky, jitrnice a další pochutiny. To všechno nabídl masopust na Šrámkově statku v Pileticích. A největší zájem byl tradičně o zabíjačkové výrobky. A co všechno řezníci nabízeli? Mám předávat tady jitrnice, tačenky, guláš, ovar tady bude, kroupy, no, budou si moc nakoupit tady všecko, no, všecko tady je. Masopustní čas, tedy období mezi Vánocemi a Velikonocemi, si naši předkové dovedli patřičně užít. V naprosto ojedinělém prostředí starobylého Šrámkova statku v Pileticích, jehož areálu vévodí klenot původní lidové architektury 200letá roubená chalupa se stodolou, se návštěvníci rozhodně nenudili. Dobroty si nesu tady, na akci jsme poprvé. A co konkrétně dobrého jste si koupila? No co tady můžete koupit? Sladký a masný. Čili jitrnici, tlačenku, a co to mám ještě ty, jak se to jmenuje, ty tajtrlíci, no, vydáše a pizzu. Pozornosti návštěvníků neunikla ani národopisná výstavka věnovaná životu na vsi na přelomu 19. a 20. století, která vznikla z darů občanů Hradce Králové a okolí.